krásný dobrý večer. 18. hodina se blíží, začínají zprávy. Díky, že jste si vybrali CNN Prima News. Česko zasáhly velmi silné bouřky. Nejvíce postižené je Plzeňsko, dále také střední a jižní Čechy. Přívalové deště zaplavily ulice a sklepy ve Zbirohu na Rokycansku. Místní hasiči tu evakuovali obsluhu benzinové čerpací stanice a pomáhají s odstraňováním škod. Silné deště pak zkomplikovaly i dopravu. Třeba na dálnici D5 ve směru na Prahu došlo k nehodě, naštěstí bez zranění. V současnosti probíhá odstraňování jejich následků. Meteorologové pro celé Čechy vyhlásili výstrahu před bouřkami s vysokým stupněm nebezpečí. A právě ve Zbiroze na západě Čech je taky naše reportérka Alex Hrdinová. Alex, přeju ti hezký podvečer. Tak jaké škody v obci ten přívalový déšť napáchal? Hezký podvečer i tobě. Jak meteorologové předpovídali, tak se stalo. Ty silné lijáky dorazily do plzeňského regionu kolem 16:00 odpoledne a déšť zaplavil komunikace, sklepy rodinných domů a mimo jiné třeba také čerpací stanici tady mezi Zbirohem a Kařezem, kde my právě jsme. Ta čerpací stanice je vlastně hned vedle pole a právě z toho pole tak sem steklo velké množství vody a také velké množství bahna, jak můžete vidět, hasiči tady museli vyprošťovat dokonce a vlastně zachraňovat ty zaměstnance čerpací stanice a současně také budou muset vyprostit i osobní auto, které tam také uvízlo v tom bahnu. Ty silné lijáky každopádně vlastně také zkomplikovaly provoz na dálnici D5. Běžně sem cesta ze západočeské metropole trvá kolem 25 minut. My jsme sem jeli dvojnásobný čas, narazili jsme dokonce na dvě dopravní nehody, zda byly způsobeny tím, že řidiči nepřizpůsobili rychlost jízdy na mokré vozovce. To zatím není jasné. Já mám každopádně teď už vedle sebe starostu z Biroha, Josefa Štíchu. Hezký den, pane starosto, vy jste jistě v kontaktu s místními obyvateli, tak tedy kolik z nich má zaplavené ty sklepy u rodinných domů, jaké škody napáchala ta blesková povodeň? Hezký podvečer. Vítám vás ze Zbiroha, bohužel mokré. Zaplavilo zhruba 10 až 12 sklepů, zasahuje 5 hasičských jednotek a v současné době největší teda zásah je tady právě u čerpací stanice. Zasahuje 20 hasičů a začalo zde pršet zhruba ve 13:50 a za 2 hodiny napršelo 82 mm srážek a další hodinu potom už přesáhlo přes 100 mm srážek. To znamená, za 3 hodiny je to neuvěřitelné množství vody, které bohužel v naší nerovné krajině způsobí tyto nepříjemnosti. Stává se to často tady na Rokycansku, že dorazí takovéhle bleskové povodně nebo že skončí zatopená ta čerpací stanice, vedle které právě stojíme? To už je hodně dávno, jinak naposledy takováhle větší povodeň byla na druhé straně města, na Františkově, zhruba před 15 lety. Letos na jaře jsme tady měli kroupy, které teda samozřejmě zasáhly kus, ale nebylo to taková škoda, co se týče majetku a co se týče hlavně toho množství vody. Vítáte už škody, které ty deště vlastně způsobily? V současné době jsou to řádově 10 000 u těch občanů, co mají zatopené sklepy. Tady si myslíme, že to je daleko větší samozřejmě škoda a v současné době už jsme povolali i životní prostředí, které sem přijede, aby monitorovalo, zda nedošlo k úniku ropných látek a aby bylo vše v pořádku. Já vám moc děkuji za rozhovor. Já také děkuji a krásný večer. Tolik Josef Štícha, starosta města Zbiroh. Já na závěr připomenu to, co už jste od nás slyšeli mnohokrát. Tedy pokud vás jako šoféry zastihnou takové prudké lijáky na cestách anebo dokonce na dálnicích, vždy by řidiči měli myslet hlavně na své zdraví a rychlost jízdy tomu dešti přizpůsobit. My tu situaci tady budeme dál sledovat. Ta situace na západě Čech, na jihu Čech je pak nejvíc zasažená obec Stachy na Prachaticku. K tomu nám teď už řekne více naše redaktorka Kateřina Hálová. Katko, hezký podvečer. Ty záběry ze Stach na sociální síti působily opravdu dramaticky. Tak jak to tam teď vypadá? Dobrý podvečer. Prý to také dramatické bylo. V obcí Stachy se ta bouřka přehnala kolem 15. hodiny a byla prý velmi rychlá. Napršelo tady podle meteorologů přes 80 mm srážek. My teď stojíme vedle sebe se Zuzanou Volnou, obyvatelkou obce Stachy, která tu situaci sama popíše. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer.
No, bylo to hodně rychlý, jak říkáte, přihnalo se to mezi druhou a třetí, prostě začalo pršet a najednou se prostě valila voda všude z kanalizací a no, prostě nevěděli jsme kam dřív najednou, no, začalo se nám plnit sklep vodou a během chviličky prostě tady fakt jako všude tekla voda, musela jsem odvést auto a no, nevím, co bych tomu ještě řekla. My teď stojíme u Jáchymovského potoka. Vidím tady nějakou lávku, která asi není na svém původním místě. No, ta není, ta byla tadyhle kousek za námi a ten déšť, prostě ta voda ji strhla a svalila ji vlastně tadyhle kousek dál. A stejně tak vlastně za hlavní silnicí, tam byla taky lávka a to vzalo taky, no. Takže jako... Začali už jste uklízet ty škody, které voda napáchala? No, já zatím moc ne, já spíš zatím čekám, až nám opadne ta voda jako v tom sklepě a budeme až s manželem asi tady sousedy, kteří pracují na svých pozemcích, suší auta, starají se o své zahrady a jsou nešťastní z toho, co voda přinesla. Je to po několikáté, co se vám to tady stalo v obci? No, letos je to po druhý. Vlastně bylo to tady asi tak 2 týdny zpátky, to tady bylo taky. Takže se to vlastně tenhle rok opakovalo dvakrát. No. Jsme z toho všichni jako celý tady dost překvapení, protože to se tady ještě nestalo. A v takové síle, jako dneska říkají i dlouholetí tady, dlouho žijící, tady i původní majitel, jako žijící, tak říkají, že to tady prostě nepamatujou až takhle hodně. Tak vám přejeme hodně sil, ať to brzo zvládnete překonat. Ještě dodávám, že podle starosty obce Stachy místní obyvatelé škody teprve sčítají, takže zatím se neví, jak velká ta škoda je. Hasiči každopádně ty silnice, které byly uzavřené, tak už potvrdili, že jsou všechny sjízdné, ale ta bouřka naplnila také menší i větší toky a například na Volince, která teče tady nedaleko, tak v obci Sudislavice na Vimpersku, tak tam teď platí první stupeň povodňové aktivity. Ty bouřky se postupně přecházejí k východu, aktuálně jsou někde nad Středočeským krajem a ta výstraha meteorologů platí až do 2 hodiny raní. A v pražské Ruzině podle meteorologů spadlo 60 mm srážek za hodinu. Letiště proto na nezbytnou dobu přerušilo odbavování zavazadel. Informovala o tom mluvčí letiště. Dodala, že můžeme očekávat zpožděné lety. A silná průtrž mračen dorazila taky v menší míře i do hlavního města. Hasiči museli vyjet k více než 50 událostem. Jedná se hlavně o odčerpávání vody ze sklepů a komunikací. Pražští hasiči o tom informovali na sociální síti X. Dalším incidentem, se kterým se museli poradit, bylo vyproštění auta uvízlého ve vzniklé laguně. K tomu došlo v Jeremiášově ulici na Praze 5. No a silné deště zasáhly taky ministra vnitra Víta Rakušana. Ten sdílel na sociální síti fotku s dětmi ze zabláceného kukuřičného pole. Snímek okomentoval slovy, je fakt, že průtrž mračen v kukuřičném bludišti zaskočí zkušeného krizového manažera.